Průkopnický projekt, který má včas odhalit zhoršující se epidemiologickou situaci v místní komunitě, spustila městská část Praha 9 a Praha Lysola je ve spolupráci s pražskými vodovody a kanalizacemi. Od začátku školního roku budou monitorovat odpadní vody na možný výskyt covidu u základních škol těchto městských částí. My budeme schopni říct, že dochází ke zhoršení situace epidemiologické, to znamená, že se tam výrazným způsobem zvýšil počet virových partikulí. My si musíme říct to, jaký výskyt nejdříve je normální stav a kdy teda bude docházet k tomu zvýšenému výskytu, to znamená k situaci, na kterou bude potřeba reagovat. Jedním z objektů, kde se budou odpadní vody testovat, je i základní škola Novoborská na pražském proseku. Pokud by se dál netestovalo, tak určitě je výborný tento nápad, protože vlastně zachytíme jakýkoliv výskyt té infekce včas a doufám, že to i pomůže, abychom nebyli zavření jako v těch předchozích letech a nebudeme se muset vzdělávat distančním způsobem. Musíme říct časy, kdy budou ty vzorky odebírány, abychom měli ten reprezentativní průtok, to znamená pravděpodobně v průběhu přestávek v té škole. No a potom teda bude následovat to vlastní testování, takže teď to bude dvakrát týdně. Velkou výhodou monitoringu odpadní vody je to, že je nezávislá na ochotě nakažených podstoupit klinické testování. Je levnější a umožňuje sledovat šíření nových mutací. Když se nám samozřejmě ty partikuly, to množství těch v tom vzorku bude zvyšovat, anebo najdeme také třeba nějakou novou mutaci, tak samozřejmě víme, že máme problém. A my to dokážeme touto metodou zjistit několik dní dopředu. My když zjistíme pozitivní záchyt, tak pak teprve budeme testovat. To znamená, že testování nebude přirozenou součástí našich životů, ale že teprve prostě ve chvíli, kdy ten pozitivní záchyt budeme mít, tak vlastně ta procedura přijde. Data získaná z odpadních vod mohou identifikovat vývoj epidemie až s dvoutýdenním předstihem oproti klinickým datům. Průkopníkem této metody je Nizozemsko. Vyhodnocení aktuálního projektu se plánuje za 3 měsíce. Do budoucna se počítá s tím, že se do něj postupně zapojí další školy, školky či například sociální zařízení. Lenka Kastýl, Televize Praha.